Zdraví, já jsem Lord Slender. Dnes se koukneme na hru Shakes and Fidget. Tady máme privát a tady máme normální svět. Já hraju na obojím, protože mě to baví. Protože, no, nevím prostě jak to vysvětlit. Zkusím, nevím, když to nějak nevyšlo, no, tak se na to směl málo těch věcí. Musíme nám bacha, co tady máme. Daný k tomu. Obratnost, aby já se to nahovala, tak mě jsme něco. A zkusíme zautočit na lávovýho obra. To je velký sousto, ale můžeme zkusit. Jak se brání ze svině. Pokud nebude dát kritiky, tak máme šanci ho dát. Ale prostě jak říkám, jakmile jsou kritiky, tak to je na píču, protože to je hnedka jasný, že prohráme. Protože ty kritiky od těch bossů, podzemní, prostě bossů ne, ale jako těch prostě podlažních příšer, jsou prostě takový velký kritiky, že vidíte, že a už teďka nám neměli jistý, že to prohrajeme. A můžeme to zkusit ještě jednou. Jelikož bychom to mohli dát. No, vypadá to, že to dáme. Pokud se párkrát vyhrajeme. Jako jak jsem, tam jsme dali kritika, no takže bychom mohli to porazit. No, jakž tak se nám to jde. No, sakra. No, jde nám to. Máme rok asi rovnou přeskočit. No, ani si nemyslím, že to bude. Zautočíme na 109. Jestli se to, jo, je to také. A sakra má epic. Jde o to, jestli má nebo nemá epic, protože to bere mrtě životů. A tak šli o mrtě životů, tohle můžeme ještě takhle dělat. A teď se koukneme zpátky sem. Tak, to je brutální. No takže, můžeme hnedka něco koupit, ale nechceme. Ještě jste si všimli, že já mám většinou sebe jenom epiky. Mně se moc nechce kupovat jiné epické věci, ty jsou takzvaně na hovno. Protože já se nevyužiju k ničemu. Jsou mi na nic. Ale tak no nic, no. Dáme tady nový zboží, chceme. Nevím, jak to teďka bude, ale většinou to v ruce moc neseká. Že občas na jiných serverech jsou v ruce takový lagy. Jakože když někdo tam je, tak se to sekne. Taky tady není podle toho, jestli tam máš třeba 200, třeba tady 188. Tady to třeba je, ale když tady jsou zbraně, ukážu vám to nějaký příklad na zbraní nějaký, i kdyby nebyla epická. Protože už tak nekoupím, jenom vám to dám příklad. Tu si koupím nový brník, no. Třeba tady, shit, no. Nezáleží na to, jestli vás třeba tady 208 síly a jestli máte tady nahoře 156 nebo menší, protože tady už to nepočítá na sílu, ale na ty, co máte napsat taky ty kraviny. To jsem minule poznal, když jsem si dal zbraň, která měla nahoře málo, ale na těch zranění nějakých, ale pak mi to
bylo na hovno, protože jsem to nemohl použít. No to je jedno, takže dáme dál. Ještě poslední věc, abych si mohl vyměnit. Ale doufám, že když to nepůjde, ještě mám 3 houbičky ještě dám. No, že je to málo, ale tak to nebudu rád, když to mám. Rukávky, tak to nebude, tady silný epický. No, teď je z privát server, takže tam se nepotřebuje kontrolovat. Tam většinou jsou jenom epiky. Takže to nic moc a jedeme dál. No, ale máme epickou zbraň zrovna. A tam nám nic nedluží, či nepotřebujeme. Nechce se nám ji brát. Epická zelený věc. 202 to už ale na něco je. A teď se koupím tohleto má 120, to má 210. Takže to už máme na hovno. Takže teď si najdem na postavu. Teď uvidíte, jak se to rychle posune, tady dám bojovnost. No, teďka dáme. A budeme mít sílu tak. No trošku větší, ale moc ne. Tady to co? 40 je dobrý. Mám něco dost přidalo. Tohle taky nám přidalo. Teď uvidíme Mr. Masakr, kolik nám přibere sem. Počkejte, jsem jak celý větší, 185. Jo, je to ono. Takže Mr. Masakr a teď kolik nám potom přibere, jenom se tím do Mr. Masakra. Tak kolik nám přibere tohle. No, ale vyzkoušíme to, dá něco, dá někoho, dá něco. Sekretece. Dá nějaké silný. Tady jde o to, že tady píšou díle, reality my nemáme. To právě nechtěl, budeme nějaký nebo nebo mít pracně vyúkolovaný 1000. Tady vidíte, že nám to prodal 3000 zlaťáků. A vidíte, že tohle už nemá tak velký lagy, protože to je večer. Myslím si jistý, že tady je 22:30. Takže když se hodím 30 minut večer. Takže mi to tolik neseká se, nelaguje. A tak budeme prostě hrát. Dneska šejka. Si kouknu, no, nahráváme 8 minut. A jdeme tady protáčet podzemka. A až si zlepšíme level zase nebo něco, třeba 1-2 podzemka doděláme. Tak vidíte, že dokud se tak ten je nějak silák. Silák od kosti to je. Ale tak porazíme ho, ale silák od kosti. Se musí ustat, že ten vlk je docela silný. No. Jak se nám to nedaří? Tak, dař se, nebo se napeklím. Já se seru. Ty vole, jako co tohle je? No proto. Už jsem myslel, že najednou se to zvýšilo. Vidíte, že se zvýší level za chvilku, jakmile nám ten úkol se dá, no, tak jenom no, tak dáme banditu. Zkusíme ho, ale měli bychom ho dát. Zase tak slabý není, ale zase tak slabý taky není. Takže se nám to snad podaří
ho nasrát a zabít. No, dobrý. Takže... No. Jako nám tady útočí. No jo, dali jsme ho. Tak jo, hamičná to zvýší level. No, to už je něco to už je lepší, no. Level 70. To už jde. Tak, dáme na dalšího. Obluda. Jaj, to je vlastně šitka. Pohodlná cestu do pokladnice stačí. No, to se nechci dočíst. Tak přečteme další, co tam bude přečtu. Chci jet. Tak, teď už to zase odvá, nevidíš. A pozice je na fuce. Takže co pak nám tady píše? Kde jsou poklady, jsou i lovci pokladů. Pokladnice byla evidentně vybílená a teď slouží jako příbytek jednoho vykradače hrobu. Tomu se vaše návštěva ani pramálo nelíbí. Takže zřejmě vykradač hrobu nadáta útočil, protože jsme mu vlezli do jeho hrobu. No ale tak, vykradači se to nelíbí, ale mě to líbí. Další, zřejmě předposlední či poslední, už dokonce, no poslední. Vůdce loupežníků. Vnikli jste do soukromé komnaty vůdce loupežníků. Všichni, které jste doposud dmetli jako drobky, působí proti tomu superkriminálníkovi jako rozverní školáci. Ale tak pro mě to taková zána není. A je mrtvý. No, jsem psal 9, no, dobrý. Takže jdeme na další podzemko. A snad se nám to povede dodělat. Chtěl bych to ještě dneska dodělat. Bude první element. Dál. Jdeme dál. Pirát, co tohle bylo? Temnovou, takže ničoní se vás postavil nějaký mořský vlk a začal se ohánět svým mečem, se představil jako pirát Temnovou. Jak ono k tomu jménu asi přišel? Protože má temnej vous, proč asi? No, Temnovou se nějak nepředvedl. 80. Doufám, že se mi dneska podaří značně vylepšení dostat ty podzemka, protože pozdování těchto podlenek jako u normálnějších desatničů v dalších podzemkách. Nevím jak, ale ještě před pár rokama, teď se opravdu. Před pár měsícema jsme na to koukali s kámošem, možná dokonce jenom tady nevím. Prostě to bylo před chvílí jenom, tam ta věž ještě nebyla dodělaná. A někdo říká, že prý ta věž nikdy nebude. Že tam je na to kece, že tam ta věž bude, ale přitom se v životě ta věž nedostane. Tak se uvidí, jestli tam dneska ukážeme věži, nebo jestli je to pravda a žádná věž nebude. Kdo ví? Třeba ta věž tam bude. Už dneska. Ty, co to říkali, to ještě nemohli přesně vědět. Takže my jsme několik věcí porazili. Jdeme další podzemko a zřejmě po tomhle podzemku už bychom mohli být další level. Takže pustíme se dál. Pirát Krvavý nos jsem možná čet, ano. Krvavý nos. Přeskočíme ho, dobrý. Jenom 102. level. A tak možná budeme větší level, než jsme si mysleli. Chobotničko, co mi přineseš, dáreček? Nic, 92. level.
To je teda plevel. Tak to je, hele, tady máme příčtance nějakého bossa. Sotva se vám podařilo vyšpat se na palubu, po trpějící se lodi zastoupil vás cestu na půl zmutovaný vůdce pirátů. Dává vám celou škodu za vinu a požaduje číslo vašeho povinného ručení. Sranda. Jakže se jmenuje? Vůdce pirátů. A takže my jsme už daleko. No tak ještě jednou porazíme. Zkusíme tady ještě tohle kramštivou kobru. Snad se nám to podaří. No. Vida. Tak jde to. Ještě máme 4 levely, tak zkusím ještě jedno podzemní udělat. Tady je cestu a přeradila zelená ještěrka. Jedná se o Saurus gladius, česky Řezosaurus. Tím měli v dávných dobách za úkol chránit svatá místa před lidmi, jako jste vy. Takže kdo to je? Řezosaurus. No. Nic moc. Na mě moc slabý. A takže teď vidíte, že se vám tomu už moc nelaguje. Teď jsem to poprvé, myslím, že poprvé za tu nahrávku laglo. No, vrátíme se zpátky do podzemka. Doufejme, že se teď nezačne hodně lagovat. Nedá se přeslechnout, že se v druhém patře dožaduje vaší pozornosti řvoucí raptor. Jako první rozhleděně saháte po špuntech douší až potom po zbraní. Srandička. Tak tohle bylo to se opakuju, ale je to prostě tak. Špunty kvůli nějakému dinosauru. Abych ho zabil. Pak bych ty špunty už nepotřeboval. Tak jdeme na další. Uprostřed místnosti se nachází velká posvátná křtitelnice, naplněná odporně páchnoucí váhní, ze kterého najednou vyskočil čerstvě pokřtěný bažný válčík. Bažňák nějaký. Vidíte krutej trest. Minul porazili jsme tady bažinou, nějakého bažňáka. A tak tohle pod zakrát, co vlastně klikneme, tak jdeme dál. Další patro stráží obří zelený rex, který se oddává pokojnému spánku. Nešiknuli se vám ale omylem podařilo převrhnout jeho stojící vázu, což u hludu samozřejmě probudí. Počkejte, tady nám soupeří. No a jdeme. Další úkol. Tak dáme třeba. Tohle je mod. Tak dáme tohle a opět pokračujeme. Tak jdeme na něj zaútočit. Co pak nám udělá taková malá hnusná obůdka. Přeskočíme to a je to 100 ryby, 101. Takže teď jsme přes 100, tak jdeme si kouknout na novou zbraň. Či nějaké jiné vybavení. Zbraně zpětka na píču. Ale už se to zvedlo. O 100 se to zvedlo. Rukávky 315. Tak bereme. Samozřejmě mohl jsem to tušit. Věc, ale chceme má jenom jednu. A je to jenom 100, takže. A co mi to bude? 296. A tady to 312. To je luxus. Počkej. No. 296. Takže nic. 314. Je.
8, jo. No tak počkáme, jak to koupíme. A další věci sem dáme. Tentokrát brnění. 295 dáme. Tohle taky asi. Ano, dáme taky tohle. Takže už máme, kromě čepice jsme si už koupili všechno nové. Dobrý. Takže máme si něco nového, ještě najdeme. Čepice, takže něco prodáme, něco si rychle poměníme. Ten poslední a dáme tady boty. No, ne. Už jsem se lek, že to prodám. Už jsem právě omylem. No a já to omylem prodal. Musel mě postihnout, co to ta nejhorší věc. Prodám to, co nechci prodat. To je jedno. Najdeme si novou, ale tohle mě fakt nasral dneska. Teď vidíte štítek, ale jo, je nám dobrý, takže. A mám teď pásek 300. A tady pásek taky 300. A to prodáme. Já pogledám. Kurva. Fix. Počkejte, já to obnovím. Takže tohle si dostanu už dneska po několikátý. Že jsem omylem to kolik potom a ještě. A pak mi to zkázalo celé kupování. No, jedno. Hlavně, že se nic špatného nestalo. Přesuneme to sem a máme takovýhle. Ale tohle je lepší, tohle je strašně divný. Pás je tady třeba. A maska 414, 418, tak na nic. Zkusíme ještě nějakou zbraň, či něco lepšího najít. No a tak to je nic. Opasek 328. 328. No takže koupili jsme pásek. Možná vím, co bude. Co bude, píš. Helma. Nic. No a to je jedno. Ještě dáme 6 hub. Třeba najdeme za těch 6 hub nějakou zbraň. A chci hlavně tu zbraň. A když se pak si nějak 3 věci prodáme. Pouští. 338. Prodáme štítek. A koupíme si taky štítek. No. To je jedno. Teď už to koupíme, protože jsem ten štítek prodal. Když se naštvu, tak se naštvu, no. Tyhle, nemá to lagi, ale serem to. Jíst bez těch lagů. To i ty lagy jsou lepší. I to, že se vám občas udělá lag, mě nevadí, ale tohle už je teda fakt vadí. Že já něco si chci zařídit a on to udělat takovou blbost. Už dáme si ten. Počkejte. Ďábelský. No, ďábelský štít. Nedáme. No. No, nahrál. 315, ne?
A my jsme naštvaný. No já jsem naštvaný. Jasné. A létající boty. To je nenáhoda. Ale zbraň nejde. Už žádná slovní. A jsem škočil, takže teďka, abych to měl mluvil, tak ještě pár dám si. Tak, to mě nebyl. No jo, no jo. Boty. 331. No. Takže dáme tyhle. Se koupíme. A hnedka protočíme těch 6 bývajících houbiček. Takže jedna houbička. No, dvě houbičky. Dvě houbičky. 3 houbičky zřejmě. Ne. Ne. Jako to bylo. Víc to je. 328, 320, 329, 311, 308, no, takže ještě 3, 2 ještě houbičky a ještě jednu houbičku máme. Já koupím, já si vyměním obrazem. To tam tady vlastně to jsme štětí 328. Tak. Počkáme, až se prodává. Prodávej se, prodávej se. To posuneme tu poslední houbičku, prodávej. Zůstane stejnička. Zůstane stejnička, no. A ještě počkáme, třeba počkáme. Teď je mu čaro obchodu. Tam dáme 10 houbiček. Takže 30 tam dá. Ještě vlastně, protože budeme to rychatý protáče, aby jsme měli ještě šanci si najít ty podzemkou videa. No, motorka nám tady musela jít dolů, žádná motorovka, vlastně. Já chtěl říct motorovku, ale tak vidíte to říká, takže 312, takže prodáme rukavice, 280 prodáme boty. No, takže všechno 280, tady všechno 312. Dáme další 9 houbiček. 8 houbiček už to bude. 7 to už bude. Oh. No. Jenom o 2 tak nemusíme. 319. Takže. Ještě 6 houbiček. Takže 64. No. Takže. Ještě co dáme? Dáme helmu a dáme si přívěšek. Takže by to mohlo
vycházet. Sakra. Záhrafy. Nefakčí. Ale jo, už to tam bylo. No. No jo, no. Naše 3. 1, 3. Šál. Co to už dá? Dám si ještě zbyt. Ale ještě ty 2 houbičky protočíme radši. A ještě jednu. Dobrý. No. Nasadíme srdce. A bude to květ. Ty vole, už blížíme ke 100 000 poškození. Už máme 100 000 poškození. No a počkej. No. Dáme. A jdeme zase na další pocenko. Už teď ten říkáme si do bossíč tam budou. Aby jsme to co nejdřív dali. Už teď natáčíme půl hodiny. To je docela dost. A pak by to nevyšlo na YouTube a tak, takže to takhle rychle profilíme. Takže ještě dáme takhle važnou gorgonu svá. Dobrý, ale docela se dá. Ale vidíte, že už čím větší jsem, tím víc jako se to zdá těžký. No, teď je právě, že ty úkoly jsou už složitější fakt. No, takže vidíte jak braka, že touží po vaší smrti a teď jdeme na boss, takže si přečteme, co nám ten boss říká. Asi nic. No a jdeme na král Saura. A já to budu číst. No pro dnešek to ukončíme, takže za chvilku čau.